Dneska to bude velmi speciální. Dámy a pánové, tady vítejte u dalšího videa z Phasmophobie, ale tentokrát, jak si můžete všimnout, to nevypadá úplně jako vždycky, protože jsem ve velmi, velmi zastaralé verzi z roku 2020, chvíli po vydání. A musím říct, že si to pamatuju velmi dobře, že to takhle opravdu vypadalo. Tedy krásně starý výběr kontraktu, má tady jenom 3 možnosti. Ani si nemůžete vybrat obtížnost, tu dostanete automaticky. Oh, yes, ta dodávka vypadá skvěle. Vypadá to tady velmi, velmi zajímavě. Wow, ty svítilny jsou, to jsou nějaký tyče prostě. Dobrý, jeme pochopitelně teploměr a jdeme dovnitř. Samozřejmě žádný sprint, prostě jenom držím shift a jde to o půl kilometru za hodinu rychlejš ta postava. A někde se dotkl v okna. Teď jsem slyšel předmět někde tam vzadu. Napište mi do komentářů, kdo z vás hrál Phasmophobii už, když to vypadalo takhle a hrálo se to takhle. Možná tady. No jo, tady to asi bude. Já to tady nechám ty věci. Parabolik, to je nějaký satelit, ty vole. Já mám i lepší svítilny, proč používám ty horší? No krása. 3 stupně. Tady. Bliká. Vezmu tam kameru, vezmu tam knížku. Tady položíme. Furt samý stepy jenom slyším. Čekaj, jak se to točilo? Jo. Držením levýho tlačítka, bomba. Ty vole, ta aktivita. Kolik to je? Kolik? Máme 5. Takže to bude IMF 5, předpokládám, když tam je ta 5. Ale nevím, já vlastně tuhle hru vůbec neznám. Já tu kameru nezap. Prostě ta kamera musí zapnout. A teď je zaplá, musí svítit zelená kontrolka. Samozřejmě. Takhle a teď. No, mnohem lepší. Jo, on už mi napsal. To je boží. Jak mám v tom něco vidět? To nejde. No ale máme psaní, takže stará knížka, jak jinak. Kdo mi to tu loupe perníček? Foťák na 5 fotek. Krása. Dokonce na tom foťáku ani nevidíte, co on vidí, ten foťák. Takže je to vlastně takový docela na nic. A teď třeba se podívám tady. A mám interakci. Dobrý. Hej, ten teploměr je mega rychlej. To je lepší než teploměr momentálně třetí úrovně ve fazmě. Nice! Kolik to je IMF? 2. No, to je boží. Benší slabiny! Benší se bojí krucifixu a bude méně agresivní, když bude blízko nějakého. A co? Ten duch je úplně jiný. Dáme Revenanta a pojedeme, protože mám špatný nastavení. To se nedá hrát. Nevím, kdo to byl, protože to je zabugovaný. A vítejte na Tanglewood Street House, konečně nepřesvícený všechno. Tady chybí dveře. Protože jsou tady. To je krásný. Obývák. Aha. Dobře, aktivní duch... Ježiši Kriste, přestaň. Aktivní duch je to dostatečně. Tentokrát už stativ mám. Jak vidíte, jsou tady poházený, je to hrozný bordel. Knížku dáme sem. Už tak černá. Je tu freezing, že jo? Dobrý, jdeme pryč, jdeme zasnout a jdeme se podívat na situaci zvenčí. No, konečně tam něco vidím. Orb, normálně tam byl, viděli jste ho? Takhle vypadaly dřív orby. Už ještě jednou, prosím. Teď tam proletěl. Hodnej. Takže máme 2 důkazy, máme orb ducha, máme freezing. Hodíme tam sůl, to bude skvělý nápad. To čo je za sůl? To jsou, ty otisky. To je hustý. Jo, já na to musím svítit. Aby to šlo vyfotit. Hej, on... Oni nejdou fotit otisky nohou. How old are you? Where are you? Can you talk to me? Are you friendly? Are you French? How old are you? Where are you? Can you talk to me? Are you friendly? Are you French? Are you here? How old are you? Where are you? Can you talk to me? Doslova umí mluvit, jo, jdeme pryč. Mer, jdeme pryč. A zamenkou, dobrý je to. Takže máme třetí důkaz. Fungovalo to. Máme mer. Duch byl mer, pohoda. Tak a teď Blissade Farmhouse. Stará Phasmophobia je velmi, velmi zabugovaná, velmi předpovídatelná. Tady dost ubylo stromů. Respektive v budoucích verzích přibylo.
Jo, a co se stávalo dřív, když jste zapomněli klíče? Následovala vás velmi dlouhá cesta zpátky pro ně. Hurá. Piano nefunguje. Koupelenzí. Co koupelenzí? Ne, tak je to dílenzí. Tady v dílenzí to bude. Ne, hází z věcma jinde. Tady? Ne, tady? Ne, tady? Ne, tak koupelenzí tady. Tady to bejvávalo. Tady ani není takhle. Tak tady. Hele, tohle už není sranda. Tady leží ně... O, tady je zima, tady je kurvsky zima. Takže je to až úplně nahoře. Knížku, foťáček. Funguje. Pičo, vole, co to je, co to je, co to je? Ghost event. On tu někde je! To byl ghost event. Já ho normálně husinu, protože já prostě nevím, co od toho čekat. V pořádku. Je zapnutá, doufám. Kurva, že není! Moje aktiv... O, 86%, já si vezmu smudge stick. Dokáže mi vůbec zachránit život? Já ani nevím, jestli ten smudge stick dokáže zachránit život. Já mám pocit, že mi vykuřovadlo život rozhodně nezachrání. Já mám z téhle fazmy větší strach než z té dnešní. Jak se to... Jak se to... Takhle to musím zapálit? To si děláš srandu. Tohle fazma má co do sebe, co si budem. Je to jako když si pustíte velmi starou verzi Minecraftu. Sice víte, že stojí úplně za hovno, ale stejně se vám to líbí. How old are you? Where are you? Can you talk to me? Are you friendly? Can you talk to me? Toxickou reakci na sůl. A co to znamená? Jako, co znamená, že má toxickou reakci na sůl? To tam prostě položím a jako se tam rozteče nebo co? Jednu sůl dám sem. Jednu dám sem. A jednu třeba sem. Víc už jich nemám, jasný. Vrej do ní nestoupne nikdy, anebo nezanechá UV otisky, jasný. To je jdem dolů. Počkej, on jenom zasnul, já myslím, že to byly pojistky. Teď už to byly pojistky. Tvak, to má zase světlo. Teď je hunt. Haň. To je boží. Tyva, ten chodí pomalu. Jak věděl? Proč tam šel? Jak o mě věděl? No nevadí. Démon. No hezký. Dámy a pánové, doufám, že se vám video ze staré verze, staré dobré verze Phasmophobie líbilo a samozřejmě pokud chcete další, můžete mi to napsat do komentářů a je velmi, velmi pravděpodobné, že si zahrajeme opět starou Phasmu, prozkoumáme, jak to ještě vypadalo dřív. Mějte se hezky a čau.